taková pařba bosa. Cože, ty půjdeš dneska pít s nama? No, kdyby včera nebylo dobře. Jo, dneska půjde pít s nama? Tak to bude akce jako blázen. Záleží, jestli plánujete někam ven, nebo tady na pokoji. Asi na pokoji. No, tak Takže jdeš? jo. Co budeš pít? To je jedno, co bude. Ale bylinky moc nemusím teda. Ale to už, Becher už není. Ivana dneska jde s náma pít? Co? Sodovku? Asi. Říká, že bylinky ráda nemá. Co nemá? Co nemá? Ráda bylinky, jakože Bechera. Bylinky. Kdo nemá rád Bechera? Jovana. Já dneska s náma jdu pít. Jdu z pračky. No. Že dneska bude 3 dní pitka. Jo no, bude pitka. Ne bitka, ale pitka. Bitka s bukurešťskýma. No, čník. Volka! Zelí. Show us a thing or two. All the weapons of the guns of use. Until the time for the tighten that noose. Then the hunt will be on for you. The red flag weather never meant the same. No, the red flag weather never meant the same. Cast of the crutch that kills the pain. The red flag weather never meant the same. The kids of tomorrow don't need today when they live in the sins of yesterday. Cast of the crutch that kills the pain. The red flag weather never meant the same. The kids of tomorrow don't need today when they live in the sins of yesterday. Like a smaller speed packs a sting. Like a pawn check meets a king. We'll attack at the crack of dawn. Build a ladder if there's a wall. Don't be afraid to slip and fall. Speak for yourself or they'll speak for you. The red flag weather never meant the same. No, the red flag weather never meant the same. No! Cast of the crutch that kills the pain. The red flag weather never meant the same. The kids of tomorrow don't need today when they live in the sins of yesterday. Cast of the crutch that kills the pain. The red flag weather never meant the same. The kids of tomorrow don't need today when they live in the sins of yesterday. Like a tired, don't need more time. Like a true dream, needs a lion. Like a riot, don't need no done. Like a madman, needs a martyr. We don't need him, we don't need them. We don't need him, we don't need them. We don't need him, we don't need them. We don't need him, we don't need him. Cast of the crutch that kills the pain. The red flag waving never meant the same. The kids of tomorrow don't need today when they live in the sins of yesterday. Cast of the crutch that kills the pain. The red flag waving never meant the same. The kids of tomorrow don't need today when they live in the sins of yesterday. We don't need cast of the crutch that kills the pain. The red flag waving never meant the same. The kids of tomorrow don't need today when they live in the sins of yesterday. We don't need them. Počkej, tak on točí, tak nemůžu volat závěr. Fredky nemají slunáno. Opravdu výraz. A to myslím úplně vážně, protože... Utří si tu čokoládu mezi zubama, jo, vole? Že utří si čokoládu mezi zubama. Tak dneska na tom Václaváku. Václaváku?
Já to řekl celá přesně. Jura si koupil v bufetu klobásu v parku. Počkej, nechci ani tam mluvit, nech to přestaň se mluvit. Jako když se představím. Klobásu v rohlíku. Počkej, ještě nechoj, nech to mluvit. Ještě raz. Ty drž hubu. Ty drž hubu a zavři balkon. Na mě nefukej, ale to je ty smugy. Jiří si koupil Píše tady jak v Pradoně. Toč, ale já to musím ukázat příštím generacím. Tak nedáčkáky to drží. Jiří si koupil. Jiří si koupil. Jiří si koupil klobásku v rohlíku. Klobáska. Tak to je nejdůležitější. Klobáska v rohlíku, kota hořčice. Jura tady samozřejmě jako prase. Mě nezajímá, až natočit záběr. To vejde balkónem. Balkónem. Ale když to mám zastavené, když to balkón. Když to řekni to. Pojďte sem rád. Jarku, pojď. Otočí ten pravý. Jo, toč. Samozřejmě. Aspoň trochu na Radka, no. Samozřejmě je to jí jako prase, no a teď, no. Teď. Hořčice, ubrousek, jako to mělo. Chyce, ubrousek, jako se mělo hořčice. Jura jakože eleganci uče koutky. Já to nepřevedu. To lizá tu hořčici. Sebral ubrousek. Lehce si uzel koutky, jen dál. Teď samozřejmě to máš za prázdno. Já to chci kurva dotočit. Ty řekl, ať to nahorně ukážu. Drž hubu, ten nekonečný příběh kvůli tobě. No, ty nevím, kde se skončí. No, po druhé se Jiří utírá. Tomáš samozřejmě zabírá jako tečka. Ubrousek samozřejmě z hořčice, Jiří to neví. My taky ne. Potom. To přijde. Tome, ale ty nevíš, co na to. Jiří samozřejmě chytne ubrousek. Dělej se aspoň tu ruku. To opřice. Sebral poprvé, takže. Za furt už mi mají sluníčko na hnoji. Po druhé, samozřejmě ubrousek hořčice, Jiří jo. Teď. Na pravém koutku. Jo, půl kila plotušné hořčice. Je to dokola. Promiň. Nezájem, ty se Já jsem myslel, že tu v hej, máte zvolat pošel taky toho pechera, co z mě vypiju. Flašku. Já tu flašku nechci, já chci obsah, vole, poslat. Ojdi druhá flaška. Ještě říkám, že chci poslat obsah. Dovykládaj to. Všechno, vole.
Samozřejmě z toho půlkal, půlkal se vyslovilo takové prostě. Nebylo to vůbec, nebylo to náhodou všecko. Jo, ale já ukážu to Já se srovnávám právě. to je proto, že ty to už právě impro. Srovnejte. Ukáž, jak se naučil křupky. Ještě griotka. Ne, Julo, ne. Křupky. Teď tam je dole. Ty ještě nejít. Nemám křupky, takže nemůžu to čím ukázat. Třeba. To je pras.